Přátelé, v našem kurzu Finanční matematika všem jsme v první kapitole, která se nazývá Základní pojmy, a budeme pokračovat ve třetím odstavci, který je věnován ekonomickým a finančním pojmům. Za prvé si uvědomujeme, co je to jistina. Jistina je ve finanční matematice vždy nějaký definovaný objem peněz. Místo termínu jistina budeme také používat termíny kapitál nebo základ. Jistinu budeme zpravidla značit K, případně s indexem, například K s indexem T. Peníze dělíme, jak jsme již uvedli, za A na hotovostní peníze, to jsou valuty, to znamená bankovky a mince. Za B na bezhotovostní peníze, devizy, to jsou peněžní vklady, zůstatky na běžných účtech, cestovní šeky. Jistina vstupem do finančních vztahů mění svou hodnotu v čase. Jistinu v čase T budeme zpravidla značit K s indexem T. Čas. Čas měno čas jedné události. Z fyzikálního hlediska určuje okamžik události na časové ose, to je první souřadnici časoprostoru. Čas jako souřadnice je také vzdálenost dvou okamžiků, a to uvedeného, zkoumaného, určovaného okamžiku a nulového okamžiku počátku zpravidla zamlčeného. Čas i doba mají zásadní význam pro lidský život, který je z povahy věci časově omezený, nemám čas, to je ale doba, pro organizaci lidské společnosti, včetně hospodářství. Je velmi obtížné, až nemožné si čas nějak představit. Pokusy o pochopení času byly po dlouhou dobu především doménou filozofů, později i přírodovědců. Na povahu a smysl času existuje množství silně odlišných náhledů a je proto obtížné nabídnout jeho nekontroverzní a jasnou definici. Základní myšlenku měření času vyjádřil Aristoteles definicí. Čas je napočítaný pohyb ve vztahu k před a po. Teolog Tomáš Akvinský pravil, čas je plnutí samého nyní. Základní dělení času vzniklo sledováním ročních období a roků, vývoje měsíce, dnů a částí dnů, noc, světlý den, rozbřesk, východ slunce a svítání, ráno, poledne, dopoledne, odpoledne, západ slunce, stmívání, soumrak, večer, sledováním astronomických jevů, zejména zdánlivého objevu slunce a změny tvaru osvětlené viditelné části měsíce. Doporučený zápis data a časového údaje pro vědecké a technické účely je například 2015 05 14 T 09 25 10 33 pro 14. květen v 9 hodin 25 minut 10,33 sekundy. V běžných písemnostech se za správný považuje i vzestupný zápis pouhého data 14.5.2015 nebo 14.05.2015. A zápis časového údaje zaokrouheného na minutu s rozdělující tečkou a bez nuly. U jednomístních hodin 9.25 či 9.25H. Ve finanční matematice čas je spojitá veličina, která popisuje trvání dějů, plyne nepřetržitě od minulosti do budoucnosti. A čas je spojitá veličina, která popisuje trvání dějů, plyne nepřetržitě od minulosti do budoucnosti. Čas budeme většinou značit malým t, nejmenší časová jednotka ve finanční matematice bude zpravidla den. Časová hodnota peněz. Časová hodnota peněz je metoda sloužící k porovnání hodnoty dvou či více peněžních částek v různých časových obdobích. Patří mezi obory finanční matematiky a umožňuje zjistit budoucí hodnotu úspor, výši úroků, splátky úvěru a podobně. Základním předpokladem této metody je fakt, že jedna koruna nebo jakákoliv jiná peněžní jednotka dnes má větší hodnotu než jedna koruna zítra nebo jiná peněžní jednotka.
Odměna za dočasné poskytnutí kapitálu jiné osobě se nazývá úrok. Právě výše tohoto úroku přímo ovlivňuje hodnotu peněz v čase. Úročení kapitálu vychází z předpokladu, že vlastník by jej mohl investovat jinde a mít z něj užitek, zohledňuje znehodnocení peněz v důsledku inflace a také určitou míru rizika, že částka nebude vrácena včas nebo v plné výši. Změna jistiny v čase. Jak jsme uvedli, jistina vstupem do finančních vztahů mění svou hodnotu v čase. My si uvedeme takové značení. Současná hodnota jistiny kapitálu se označuje PV, s anglickým present value, jde o jistinu v čase T rovná se 0, to znamená, jde o K s indexem 0. Budoucí hodnota jistiny kapitálu se značí FV, s anglickým future value, je to jistina v čase T, tedy jde o K s indexem T. No a k jaký může dojít procesům změny? První je úročení. Úročení je způsob započítávání úroku k zapůjčenému kapitálu, to znamená, jde o postup, když jsou úročeny, to znamená přepočítány a sečteny současné hodnoty investice PV v jednotlivých obdobích na budoucí výnosy FB, zisky nebo peníze nebo peněžní toky s použitím úrokové míry, respektive úrokové sazby. Další proces změny je diskontování. Diskontování je postup, kdy jsou diskontovány, přepočítány a sečteny budoucí výnosy FV, tedy future value, to znamená zisky nebo peníze nebo peněžní toky v jednotlivých obdobích na současnou hodnotu investice PV, tedy present value, s použitím diskontní míry nebo odhadnuté výnosové míry. Pokud to uvedeme symbolicky, tak úročení máme K0 přechází na KT, takže present value přechází na future value. S diskontem je to opačně. Přecházíme od future value k present value. Úrok. Úrok je cena za poskytnutí úvěru, kterou platí dlužník věřiteli za poskytnutí peněz. Úrok je nutné posuzovat ze dvou hledisek. Za A. Z pohledu věřitele, vkladatele investora, je úrok odměna za dočasné poskytnutí peněz někomu jinému. Jde především o odměnu za dočasné pozbytí dispozičního práva s penězi, za pokles její hodnoty vzhledem k inflaci, za podstoupení určitých rizik spojených s dočasnou ztrátou kontroly nad penězi a tak dále. Pro majitele peněz, který je momentálně nepotřebuje, je určitě potěšitelnější vidět růst své peníze vhodným investováním, než je nechat zahálet a ztrácet tak jejich reálnou hodnotu. Za B z pohledu dlužníka je úrok cena za získání úvěru. Přestože dlužník musí za pronájem peněz platit nemalé částky navíc, představuje pro něj získání úvěru věčnou přínos. Jde o pro něj i hned dostupnou věc, kterou nezbytně potřebuje, nebo může profitovat na podnikatelské činnosti, kterou mu umožňuje zapůjčený kapitál. O světové ekonomice se tvrdí, že je poháněna úvěrem. V řadě zemí je největším dlužníkem vláda. Například ve Spojených státech amerických federální vláda je po celou dobu existence Spojených států nepřetržitě zadlužena. Na straně druhé je získání úvěru velmi často obtížné a drahé, zvláště u dlouhodobějších úvěrů větších objemů, které nezaručují jednoznačně návratnost. Že úrok je peněžná odměna za půjčení peněz. Věřitel, který může dočasně postrádat nějakou finanční částku, ji půjčí dlužníkovi, který s ní může disponovat. Jinými slovy, věřitel poskytne dlužníkovi úvěr. Do určité sjednané lhůty musí být zapůjčená částka, nazývaná jistina, navrácena spolu s navýšením, to je úrokem. Fakticky úrok projevem časové preference. Lidové obvykle preferují spotřebu dříve před později, považují-li budoucí statek za totožný se současným. Proto pokud mají se spotřebou počkat, musí být motivováni k takovému odkladu. Jednou z možných forem motivace je právě úrok.
cena, kterou dlužník nabízí věřiteli za zapůjčení prostředků na nějaký dohodnutý časový interval. Bez této dodatečné platby by věřitel neměl důvod, proč odkládat svou spotřebu. Existence úroku podporuje trh s úvěry tím, že vytváří na straně věřitele motivaci peníze půjčit a na straně střadatelů peníze neutrácet. V moderní ekonomice často mezi věřitelem a dlužníkem bývá jen přímá vazba. Specializovaná firma, obvykle banka, nejprve nabízí držitelům hotovosti úrok, aby získala jejich prostředky. Poté sama těmto penězům hledá nejlepší investiční projekty, tedy ty podnikatele, kteří slibují nejvyšší úroky. Úrok všem zúčastněným slouží jako vodítko. Původní držitel hotovosti nejprve porovná nabízený úrok s užitkem okamžité spotřeby, který uváží svou časovou preferenci. Poté banka rozhodne podle úroku nabízených podnikateli a odhadované rizikovosti, které projekty bude financovat. A zároveň podnikatel sám uváží, zda přidané ceně peněz, tedy přidaných úrocích, které musí za zapůjčené peníze zaplatit, vůbec má zamýšlenou činnost začínat. Jak jsme uvedli, úročení je způsob započítávání úroku k zapůjčenému kapitálu. Vyjadřuje úrokovou mírou nebo úrokovou sazbou. Jo, takže vyjádření úročení je úrokovou mírou, případně úrokovou sazbou. Úroková míra nebo také úroková stopa je reálné číslo, které se vztahuje k úrokovacímu období a vyjadřuje poměr úroku a kapitálu. To jest, jde o úrok vyjádřený relativně z hodnoty kapitálu za toto úrokovací období. Úroková sazba je úroková míra vyjádřená v procentech. Ve finanční teorii i praxi se používá několik druhů úvěrových měr, případně sazeb. V našem kurzu půjde o 4 základní druhy. Za A nominální úroková míra, případně sazba. Za B efektivní úroková míra, případně sazba. Zase zvažovaná úroková míra, případně sazba požadovaná výnosností. A zadé vnitřní výnosová míra, případně vnitřní výnosové procento, či vnitřní výnosová sazba. Doba platnosti, nebo úroková doba, nebo doba existence smluvního vztahu, je čas, po který je kapitál uložen nebo zapůjčen. To jest, jde o dobu, za kterou počítáme úrok. Úrokový strop je nástroj monetární politiky státu, limituje výši úrokových sazeb obchodních bank, jde o maximální výši úroku, jimiž obchodní banka úrokuje jí poskytované úvěry. Významný český a československý ekonom a finanční Karel English uvedl, úrok se vyměřuje v poměru ke kapitálu a k trvání propůjčeného užívání. Velikost nebo výše úroku, jak jsme si uvedli, závisí za A na jistině, to jest velikosti kapitálu, za B na délce trvání propůjčeného užívání kapitálu a za C na úrokové sazbě, případně úrokové míře. Samotný výpočet úroku se liší za A podle typu úročení. Zde jde o za prvé jednoduché úročení, za druhé složené úročení, za třetí kombinované úročení a za čtvrté spojité úročení. Za B podle času, kdy je úrok placen. V tomto případě jde o předlhůtní úročení, také nazýváno anticipativním úročením, a za druhé polhůtní úročení, také nazýváno dekurzivním úročením. Jednoduché úročení je úročí, ve kterém se vyplácené úroky k původní jistině nepřičítají a dále se neúročí. To jest úroky se počítají stále ze stejného základu. Jde tedy o postup výpočtu, při kterém se částky úroku neúročí. Složené úročení je úročení, ve kterém se úroky připisují k základu a spolu s ním se dále úročí.
Přesněji jde o postup výpočtu úroku, při kterém se po uplynutí každého úrokovacího období úrok za toto období přičte k úročené částce a v dalších úrokovacích obdobích se spolu s ní také úročí. Kombinované úročení je úročení, při kterém se uvnitř jednotlivých úrokovacích období úročí podle principu jednoduchého úročení. Při přechodu do následujícího úrokového období se úroky zakončící úrokové období připíší k jistině a s tou se dále úročí. Většinou je to tak, že celé roky se úročí složeně a necelé části roku se úročí jednoduše. V praxi jde pravděpodobně o nejčastěji užívaný způsob úročení. Úročení dělíme také podle toho, kdy dochází k placení úroku. Předlhůdní nebo anticipativní úročení je úročení, kdy se úroky platí na začátku úrokovacího období, to znamená na počátku vztahu. V praxi se toto úročení používá pouze ve spojení s jednoduchým úročením. Ve spojení se složeným úročením se nepoužívá. Používá se méně často než úročení polhůdní, opět zejména u časových period, které jsou kratší než jedno úrokovací období. Polhůdní nebo dekurzivní úročení je úročení, kdy se úroky platí na konci úrokovacího období, to znamená na konci vztahu. Polhůdní úročení se používá daleko častěji ve spojení jak s jednoduchým, tak i složeným úročením. V této části budeme ještě pokračovat, takže zatím vám děkuji za pozornost.